Čauky mělky na zdar lidi, vítám vás opět u Tomb Raider. Minule jsme si s Larou skočili pro to nářadí do té edukace, ale Alex to bohužel nepřežil, takže zase nám byl jeden člen. Takže co jiného bychom asi měli udělat, než jí donést to nářadí, ale zase máme tady hned krásný tábor. Takže se nějak přilečeme zase, nějaký lepší bohos. Ještě si vezmeme, teda využijeme jeden dovednostní bota, už jdeme na to protiútok v úskoku, to by se mohlo hodit. A hele, vykla jsem stupeň specialista, ale to už je třetí stupeň. To je úroveň vybilizace na tuto třetí vlastně už úroveň, no tak to je fakt, že super zase. No to je fakt, že super, fakt, že hodně. Ještě nějaký součástky, než se odsadhneme natrvalo. Ty říkám, tady je to hrozně nebezpečné, jako říkám spadnou dolů, tak nevím, kam by nás to zase, jak daleko zpátky by nás to hodilo. Tu ten skok sice vypadá jednoduše, ale zdání klame, ono to je pěkně totiž blbě uděn, že na to člověk nemůže pořádně skočit. A přesně jak jsem říkala, falling down jako vždycky. Ty kolem nás to hodí, já nechci bůh nikam daleko, nechci, prostě nechci. To! Děláte si srandu znovu ten boj, který jsem v minulém videu udělala. Tam to pak je hrozný, takže. Říkala jsem, ten skok vypadal lehce, a nakonec vlastně tak lehký nebyl. Takže jako předtím, jako na konci minulého videa, udělám to stejně úplně. Takže jo. A ten luk bych si, ale ty šipy bych si neměla vystřelit, protože ty pak budu někde tudíž potřebovat. A zase, kdybych ten šip neměla, tak bych byla v pytli, protože bych se tam nemohla dostat a zase bych musela video předčasně ukončit. A zase to hrát odznova, což bych teda jakože říkám zase nechtěla. Sice by to nebylo tak úplně od začátku, ale přece to není vůbec nic dobrýho. Já říkám vůbec nevím, jak na to naskočit. Dobrý. No po třetí bych už to fakt teda dělat nechtěla. To je přímo krásný výlet. Nejlepší za celý hry po provazech. Rovnou na třech, no to bylo skvělý teda. Už jsem tady, už se to nese. Laura. A teď zase to se stalo, kde je Alex, a ten, že to neznám, prostě tečka, no. Alex. A hned se tady všichni z toho zblázním, že jo? Asi se zdá, že mám evidentně tvrdší žaludek než voní. Ona by potřebovala můj žaludek! Jo, tak si dobré, jestli tady mám se mnou, tak rozhodně nehladuje, jako když už tak nehladuje, jako. To je celkem jako, podle mě, chytrý poznatek. Once Reyes finishes the boat, we'll be back to civilization. Myslíš, Bůh, jak nejsi podezřelý, Bůh, jak si nenápadný, ale podle mě to kouká přímo z očí a z toho knihu taky. Tak nejlepší by bylo spojit můj tvrdý žaludek s její odvahou. To by bylo nejlepší. Hele, mě by zase nešlo to bojování, to já bych cípla hned při prvním boji, takže jo. A zase mám tvrdý žaludek a ona to má přesně naopak. Kdyby se dalo popojit dohromady, no tak to by bylo super. Že by aspoň tak netruhla většině po každý smrti, jako říkám, na tom ostrově už se to prostě musí čekat. Já nevím, co jí furt tak překvapuje tou smrtí. Co jsi čekala?
tuto není zábavný park nebo hezká zahrada. Tuto je hezký ostrov. Jo, tady je krásný hřbitov a tady se prostě říkám už pokolikátý smrti musí čekat. Takže nevím, co se zase dělí, co zase čeká prostě tady. Jako, Laro, tady se s tebou nic ani nikdo mazlit nebude prostě. Takže už bys to mohla jakože čekat. Už jsi tady jakože dost dlouho na to, aby si mohla čekat. Já mohla vědět, co tě tady čeká prostě. Teď dělám dojem, že mi zase běží nějak pomalejc než půlhodně. A to se mi to neseká, protože by běžela ještě pomalejc. Jenom už chci být na konci hry. Ale zajímá mě jako ten zombie mod. Nemyslím tady, ale nejnovějším radši do Tomb Raider. Jen tak jsem prostě na to koukala, zajímalo mě to celkem dost. A protože je tam nějaký zombie mod, což znamená jako, že prostě musíte co nejdýl vydržet v boji, kde na vás prostě bude furt běhat vlna zombíku, tak já se na to budu muset kouknout, protože jinak to do toho 25. prosince prostě nevydržím bez toho kouknutí. No, zase o tom mluvím, já to říkám, že o tom budu prostě muset mluvit. Oh, shit! Mají nás to zavájilo. A teď to bude zase šplhání ho pořádně. Jako celkem to šplhání mám ráda, když ho moc, což teďko bude, tak už mě to taky přestává bavit. To musíme prolézt tady pod tím. Vlastně, že taky jo, kudy jinudy. Vlastně na tuto hru ani vlastně poměrně člověk nemůže mít žádnou taktiku. A na ten boj vlastně taky ne. Musí prostě... Ne, náhod na Tomb Raider. Já bych to udělal takhle, vůbec nic bych tam nepsala, jenom bych jednoduše napsala. Prostě se tou hrou musíte nějak prostřet, to je celý. Nic víc vám nepomůže, než být prostě šikovný. Říkám, kdybych to popsala dopodrobná, tak tomu člověku, který by to hrál poprvé, by to stejně pomohlo. Prostě se tím člověk musí nějak prokousat. A já jsem jako levá nahoněvěsný, takže až to dám, teda až tam, když jsem to poprvé dala, tak jsem se teda hrozně divá, že já, teda jsem si myslela, že to vůbec nedá, že je prostě na to levá. Já jsem si říkala, já jsem na to totálně levá, já to prostě nedohraju. A dohrála jsem, a když jsem to dohrála jednou, tak to snad zvládnu i po druhý, ne? To snad nebyla náhoda, a nebo jo? Jo, doufám, že ne, protože to byla náhoda, tak kdybych to tušila, tak bych to natáčela hned, když jsem to hrál poprvé a bylo by. Počka, co máme udělat? Já ani nevím, proč tam vlastně jdeme. A ne, to je mailka. Tabem vlastně otevírám mapu. Jo, tady. Jo, vstup byl výzkumný základny, aha. Dělím se, že jsem tu ty hry dřív házala do koše prostě. Já nevím, proč se mi nemohli líbit prostě jako, že jsem prostě dřív měla ráda hledačka a teď najednou koukám, že se mi líbí tuto. A představte si, co se mi povedlo blbě udělat. V noci zrovna. Jen tak jsem koukla na Big Fish a Dark City London, to se mi celkem jakože líbil ten název. Tak jsem si to prostě stála, ale byla už noc a šla jsem spát, tak jsem zaklapla počítač a jenom jsem ho zamkla, takže on jenom spal. A netušila jsem, že druhý den to prostě bude ten celý, ta celá ta zkušební verze v tahu. A já jsem si hlavně, že jsem si v noci říkala schválně, že bude totiž po zkušební době. A pak jsem to teda ráno zapla, jak přesně jak jsem říkala, you free, trial is over. Takže prostě to bylo cipit, já jsem si říkala, no bez a pak ještě, že mám ještě v záloze tu obyčejnou edici. Stejně se do bojem si hry nedostanu, tak o co pade. Jakože bych si to možná koupila, uvažuju, protože jako 12 díl od kterého díla, teda 13 je vlastně už tak furt nic, což to já jako furt nechápu. A tuto bude taky
pěkný ohřech tam skočit. A přitom to zase vypadá tak jednoduše. Ono je to nějak tak blbě natočené, že to není přímo kolmo, ale že je to nějak křížem. No, takže teď máme spíš za úkol nějak překonat tyhle ty hrozný plošiny. A pak už by to snad zase mělo jít jako po másli. Tak hele, přitáhnu, to je mi úplně jasný, to je úplně jasný. A to nějak počkat, až to jakože... Ty, jak je to možný prostě? Děláte někdo nějaký nápad? Já bych vychytal skok, to je mi úplně jasný, takový nápad, to je přece úplně jednoduchý. A už skutečný ten nápad, to zase tak jednoduchý není. To jak je možný, že ten první skok je tak lehkej a ten druhý je tak těžký. To se nedá ani ten první, jako vážně. Pokolikátý už to zase je? Hele, říkám, jestli zase děláte u obrazovek chytrý, tak schválně si to kupte a schválně si to zkuste zahrát. Vlastně, že když už si to člověk koupí, tak si to taky zahraje, protože by si to kupoval a nehrál by to, to mi taky trošku nejde na rozum. Tak jo, schválně si to kupte a schválně si to taky samozřejmě zahrajte. A uvidíte, že to tak lehký už nebude. Jo, a jo, ono jenom předtím uteklo moc. Je, já už jsem myslela, že to s náma spadne. No ani bych se tomu nedivila zrovna dvakrát. Sem nahoru nemá smysl jest, možná jsou tam součástky, tak se pro jistotu podívám, kdyby tam náhodou byly. Nejsou, ale to už je teďko stejně jedno. To já nevím, já bych jako na ten provaz takovýhle vejšky neskákala, takže ne. To by nemuselo totiž dopadnout dobře. Už jsem tady totiž padala dost, takže nic riskovat nehodlám. Ty, jak je to možný? To já vím, že mě zase vyhodí na tu plošinu zpátky. Zase bingo. Jak loutka, jako normálně loutka tam totálně binkne sebou. No tak dobrý, už nejsem aspoň tam jako předtím, to bylo úmorný prostě. Tady říkám to jen z toho, jak pevnost boja, normálně celý ten ostrov prostě. Až na to, že v Boardu má člověk žiněnky, teda prostě, že se nemůže zabít vlastně, maximálně může mít pár modřen, ale nemůže spadnout z nějaký skály. Říkám tady, když člověk spadne, a kdyby to bylo doopravdy, tak prostě se zabije, je po něma game over prostě. Ještě, že to tady není na životy. Proto bychom to mohli udělat maximálně tak třikrát, jako tři životy. Nebo ono taky někdy bývá 7 životy. A pak by nás to vrátilo na začátek, na úplný začátek hry. Je, já mám jenom 4, musím si je šetřit. Žiju. Ty ještě tady. Rychle. Ženská, rychle! No, ženská. To se nedá ani nějak tak moc říct, když je 20. No, ženská. No, tak mladá ženská, nebo co? To je jedno, ženská se to požítá spíš tak, no, to ani není pořád někdy, to bych kecala, to bych řekla blbost taky někdy samozřejmě. To je jedno, ať střílí hlavně rychle. A koukej tak nabíjet rychle. Doufám, že se dá v dolenosti zvětšit taky teda zrychlit nabíjení. To by se totiž říkám taky udělal, ale to tam asi není. No a lukem asi radši střílet nebudu, protože vidět, teda vidíte, že se teďko prostě bez něj neobejdu. No, je prostě vidět, že tohle to byl v těch 90 hit. A je to hity do dneška. Takže je prostě vidět, že jen tak nějaká hra, teda málo která hra se k tomu vyrovná.
To já se budu dneska natáčet, 106 mám v plánu, teda nemám, ne, že bych to měl v plánu, ale bylo by to zároveň jakože dost hustý, aspoň bych to možná mohla už dneska dodělat. No dneska říkám, pokud bych teda natáčel jak blázen 106 video každou sekundu, teda ne každou sekundu, ale každých 30 minut. Hudy. Jen tak zkusím, jestli tady není náhodou nějaký lejstro. Není, takže jsem se zase zbytečně trošku zdržel. To bylo jenom pár kroků, tak o co pošlo nějak tak extra. O nic. Na co šplá, když stejně musíme dolů. Shift, padej! Starobá hrubka, to zní zajímavě. Hele, keška, svítí nám tady keška. Já doufám, že jsem to do té recenze, co dám konkrétně do jednoho časopisu. Doufám, že jsem to napsala, že se můžu sbírat kešky. Doufám, že jsem to tam napsala. Že se to celkem jako hodí. Samý vrození vodou. Žena, jak si pobuje? Jak to dělá takový divný zvuk, jako když se prostě utrhne hrozen vína. To je dobrý přirovnání. No, když jsou to taky bobové, tak proč bych nemohla říct, že je to jako když se utrhne hrozen vína. Já chci tu bednu! Bohužel ji nedostanu asi. No tak to je jedno. To je mi úplně jedno na nějakou bednu kašlu, to těžíš. Vůbec není důležitý. Ježišmarja, tady někdo je, tady někdo je. A tady je zase něco, nějaký nebude. Měl bych asi změnit zbraň, protože si jich mám 15, ale lepší bude něco jiného. Jo, on si zase myslí, že je to jenom malá holka, to nám nemůže přece ublížit. Ale ublíže, to se budete divit, protože tu není bezpečno, teď tady nejsou. Prosím vás, co kecáte. No, tak tam půjdu holta špak, no, když chtím. To nevylejzej, teda nezalejzej furt. Klid? Asi jo? To bylo rychlý. Jo, ta krev, to je úplně super boží, prostě ten velký cákanec. Sice to není ode mě, ale to už je jedno. If I'm going to get to the ritual chamber in that monastery, we need to fix that boat. Takže potřebujeme opravit? No asi jo, aby jsme o ten mohli vypadnout. Luk? Výbušný šípek? No tak to se bude určitě hodit. Určitě to se bude hodit. Je, v oblečení, počkat. Počkejte, Demoliční chata. To je nějaký seriál, že jo, ne? 8/10, no to je dobrý. 8/10 jejich zápisků. Správně nebo ne? Jo, jdu správně. No tak bezva. To bude další pěkná hádanka. No tak se na to musím připravit. Ale to snad zvedu. Svedla jsem tamto s těma schodama v té lodi, tak to snad zvedu i tuto. Damn it, sakra. No to fakt je super, že je zasekli. A jedno koho si můžeme uvolnit rovnou tady, pak tam nějak prolezeme. Oh, padá. Vítek padá. A ne, krabice. No, ale to je až v tom posledním patře. Já doufám, že nepřipadnu přes ty schody. Uí. No, ani by to nešlo, vidíte, je to těsně na zeď. Co jsem to vůbec chtěl udělat? Jo, jasně, otevřu to tam, kdy abych mohla procházet nějak mezi těma patrama.
Takže jo. No teď bych si to přivolala do tý... teď jsme kde? Ve dvojce. Takže teď bych si to přivolala do tý trojky. To bude ještě zajímavý teďko. Nějak to vykoumat. To ona mi tam stojí jako, by snad neuměla normálně chodit prostě. Doufám, že to tam bude to kolo, přeci ne. A jak jinak, není tam. A možná, že když si to dám do čtyřky, tak to tam bude. Teoreticky by mělo být snad. Nic. Ne, jak tak vymagant, takže... Že bych zase úplně nevěděla, co s tím a kam skočit, no tak to zase... To se říct nedá. Honem, tuto si musíme prostřelit. Já vím, že to zvládneš přeskočit, ale tam my nechceme nejdřív. Jo, to kolo je přesně tam v té trojici, přesně jak jsem říkala. Aha, já už to nevede, takže čtvrtý patro je nejvýš. To teď jich tady bude 10, no tak to fakt nevím. To fakt nevím, jestli bych dala. Co tady bylo, co tady bylo? Tady by něco bylo na těch schodech. No to je jedno, to je nepodstatná věc. Určitě to zase byly jenom nějaký ty dokumenty, jinak nic moc důležitýho. No, super. A teď takový komplikovanější odstranění jednoho kola. No teď bych si to poslal určitě do čtyřky. Teda jestli dobře uvažuji, jestli dobře přemýšlím snad. Snad jo. Snad se tady na tak dlouho nezdržím. Jak si zase myslím vždycky. To je totiž se mnou takhle, já si vždycky představuji něco horší, než to potom ve finále nakonec je. Takže by to bylo teďko i takhle, teda že by to bylo i v tutej situaci. Aha jo, já už tam jsem, tak... No tak do trojky a pak do čtyřky. No ale já to jsem s kratkou. Ha, a je to, nemusím chodit po schodech, stačilo spadnout. Two down, two to go. Tak vím, že dvě zbývají, to já vím. Nechám si to sjet sem. Pak si to nechám vjet do té čtyřky a tam vyskočím na tu zeď a odblokuju si to kolo. Pokud se mi tam můžem pojede skočit, já to musím vždycky dělat aspoň tak... Na třikrát. Se zase otočká zpátky nahoru. To jsou fakt komplikace. Začínám se krapet nudit. A ne, zase tak. Nudit se začnu teprve až. Až to budu muset opakovat. A aspoň příště, až to budu hrát jen tak podle sebe. No tak už to bude jako po másle. Got to pry those other parts loose. Hele, nekecej mi do toho, já vím, co dělám, sakra. Teď si počkáme, skočíme tam, ale teď je to moc brzo. Nechci se zabít totiž. Teď! Šiv, honem, zkus se! A moc pozdě. No kdyby tam ona taky skočila rovno a nespouštěla se. Která nevysela tam. A aspoň, že žijeme, to je furt dobrý.
Takže jo, nastala ta chvíle, kdy už mě to vážně, ale vážně přestává bavit. It isn't very fun. To není fun prostě, to už není vtipný. Začínám se nudit. Nezájem. Ta hra fakt nezájem, jako. Ty hře je to evidentně fakt, že fuk. Nemohla bych tady aspoň na těch schodech někoho zastřelit, aby bylo nějaký zrušo. Asi něco. Bohužel to je tak nevymyslel. Bej to na mě, tak tady by se jeden odběvil, aby ho odpráskla. No. Hele, hele, nekecej, ty mě taky ještě tím můžeš nejvíc vytočit. Protože se jenom ještě něco stekneš, tak já už ten normálně pošlu dolů přes zábradlí a prostě tě nechám chcípnout zase. Shift! Jo? Nepropadla jsem, zázrak zase. No, ale to ještě není jen tak zdaleka. Ještě nám bude zbývat jeden. Můžu, shift, můžu se spustit? Jo, můžu. Teď se tento kolo nebude, že jo? Ale je tam, už nám krásně vykukuje. Ty jo, nechci nic říkat, já bych to říkám neriskoval. Ne! No! Všechno znova! A to jsem byla už tak blízko, tak blízko! A přitom tak strašně daleko. Oh. No tak jo, kolik kol mi zbývá, by mě zajímalo. Nevím, že mi budou místo dvou zbývat tři. Prosím jen to ne. Ale to jde ze zhora, že jo? Vidím tam jedno. Koukám, tady žádný. Tamhle vzadu taky nic. Aha jo, už jenom jedno, ono nám to uznalo, tak skvělý. Sice nemáme ty součástky, to jeme nějak, tak říkám jedno. Puste mě tam. No nevím, jestli to za ty dvě minuty dám. A jo, ty součástky jsou tady. Já myslím, že to byly ty nahoře. No jo, to bychom si to museli sem přivolat, aby jen to sem vjelo. A to už bude snad lehký, to už snad nebude tak těžký. No tak huso, huso, kam to lezeš, huso? Je to taková husa do talára, do háje, sakra. Tak a teď už můžeme odblokovat, že jo, teď už se můžeme. Přesně, tak já už nevím, kde je chyba fakt. A chyba by tam přece být neměla, jinak bych to nemohla dohrát ani jedno. No! To bylo přece i... Opřený si těch... Mě se stínu, tam jsem to tak jednou dohrála, protože už to nešlo. This is it, tady to. Oh, jak se to přetrhalo krásně. I think that did the trick. Jo, vyřešilo. A teď by to mělo jít tím proskočit. No taky, že jo, ne. Oh. Už jsem se lekla, že zase nežiju. Ježišmarja, tady jsou. To já se schovává už tak tolik metrů dopředu. Hele, buď v klidu, ledu, klid. Přece to nemůže být tak blbý. No, teď se ještě sama postavil. A já už na moc času. Takže nazdar, uvidíme se příště.